Já jsem sem přišel na gymnázium v 65. roce ze sousední základní školy a strávil jsem tady 3 roky, přepínám na ta léta. Velmi rád. Byla to doba, která byla samozřejmě neoddělitelně spjata i s tím, co se dělo kolem, takže období rockové muziky, studentských demonstrací na Strahově. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Dobrý den. Kde to jsme? Asi ve sklepení. Nad náma je celá škola. Promiň, Kájo. Hele, tady jsou nějaký fotky. A knížka? Ukáž? Dobré, tady. Je to takový tajuplný. Takový strašidelný. Dřív tady prý byla hvězdárna, ale dnes už se sem nesmí. Ty jo. Hezky. S myšlenkou založit v České Třebové reálku přišel v roce 1906 vrchní oficiál státní dráhy Emil Stříbrný. Tato myšlenka zřídit reálku s českým vyučovacím jazykem v našem městě pak našla odezvu jednak v řadách obyvatel města, jednak v místním odboru Národní jednoty severočeské, ale zejména u obecního zastupitelstva, které záměr v roce 1907 schválilo. Krátce na to byla zvolena komise, která byla pověřena nelehkým úkolem vyjednat celou záležitost s příslušnými úřady. V roce 1908 pak starosta města Josef Glixman oznámil, že schválení záměru již nestojí téměř nic v cestě, pokud se ovšem město Česká Třebová zaváže postavit novou školní budovu vlastním nákladem, zaváže se, že ji vybaví potřebným zařízením a nadále ji bude udržovat. Záhy byla potom zvolena komise, takzvaná reálková komise, a ta měla za úkol jednak najít vhodné prostory, kde by prozatímně mohla škola sídlit, a jednak měla vytipovat vhodné pozemky, kde by byla postavena nová školní budova. Komise rozhodla, že škola prozatímně bude umístěna do měšťanské školy dívčí na Vinohradech a jako vhodné pozemky se pak jevily Farské louky a přilehlé parcely. Tak si představ, že do téhle školy chodili vůbec první studenti gymnázia, naši první předchůdci. Do téhle školičky v Kamenského ulici?
To určitě. Fakt, je to pravda? A to ještě nebylo gymnázium? Ne, vlastně nebylo hned. První 3 roky se chodil sem. Založení reálky bylo schváleno usnesením z července roku 1909. Krátce na to byl zvolen první ředitel školy, kterým se stal Karel Šedivý, byl jmenován i první profesor. Jaroslav Novák se v České Třebové sice nenarodil, ale právě tady začínal a získal první definitivní místo profesora CK reálky, kterému umožnilo se usadit a oženit. Do České Třebové nastoupil záhy po zřízení zdejší reálky v roce 1910. Už po 8 letech z České Třebové sice odešel a zamířil jako tajemník premiéra Kramáře do Paříže. Už v roce 1920 vedl jako chargé d'affaires vyslanectví ve Varšavě. Dlouhá léta, mezi lety 1925 až 1933, byl československým generálním konzulem v New Yorku. Vyvrcholením Novákovy diplomatické dráhy byl post vyslance ve venezuelském Caracasu v letech 1937 až 1939. Po okupaci protektorátu se Novák už zpátky nevrátil a zemřel ve svých 57 letech v roce 1942 v New Yorku. Jaroslav Novák se tak podle mého soudu může zařadit mezi významné českotřebovské osobnosti, jako byl například ministr Gustav Haberman nebo literát František Václav Krejčí. V září roku 1909 se pak konaly přijímací zkoušky a 20. září zmiňovaného roku byl slavnostně zahájen první školní rok. Začalo se učit v pronajatých místnostech v dívčí škole na Vinohradech, ale okamžitě začalo město rozvíjet iniciativu, aby došlo ke stavbě budovy. Začalo se už 1910, začalo se stavbou té vily, která byla určena jako byt pro ředitele. Stavba nové školní budovy byla zahájena v roce 1910. Nejprve firma Františka Plašila zahájila práce na stavbě ředitelské vily. Práce pokračovaly velice rychle, takže ředitelská vila byla dokončena už v roce 1911. Pak byla vypsána soutěž na stavbu školní budovy. Ty vypracoval pražský architekt Dryák a představovalo to jednu ze špiček školních budov v Rakousko-Uhersku, nejen tím vnějším vzhledem. To byla skutečně na tehdejší dobu velmi moderní stavba, která jistě tu architekturu České Třebové doplnila, ale pozoruhodné bylo vybavení. Všimla jsi někdy té sochy? Ne, které? Tamhlete, Palas Athény. Ta je tady už od roku 1911. To se zrovna stavila škola, ne? V roce 1911 pak byla zahájena stavba vlastní školní budovy. Firma inženýra Františka Zvěřiny z Prahy prováděla práce podle projektové dokumentace pražského architekta Alojze Dryáka. Tento muž měl vynikající vzdělání, získal ho ve Vídni mezi nejlepšími soudobými architekty. Také tady práce probíhaly velice rychlým tempem, takže v roce 1912 sem byla škola přestěhována a veškeré práce tady skončily až na několik detailů v roce 1913. Dá se říct, že tato stavba chce odrážet takové hodnoty, jako je oslava racionálního řádu, jako je vyváženost a nebo také, abych tak řekla, píle nebo pracovitost. A k takovým působivým detailům této stavby patří například úchyty dveří a nebo také tvar dlažby. Svět
Ale pak přišla válka. A válka je hnusná. Ale je to taky kus historie. A umírají v ní lidi. Spousta lidí. Ale škola fungovat nepřestala. A umřeli v ní 3 profesoři a taky studenti. Slibný vývoj školy byl násilně přerván v roce 1914 vypuknutím první světové války. Řada studentů i profesorů musela narukovat a řada z nich se už z válečných front nikdy nevrátila. Třebovákům bude asi dobře známé jméno profesora Josefa Felixe, který na zdejší reálce působil od roku 1911 a krátce po svém příchodu do České Třebové se zapojil do veřejného života. Pro své protirakouské názory však byl v roce 1914 zatčen, uvězněn a poté, co byl propuštěn, byl přeložen na gymnázium do Loun. Krátce na to profesor Josef Felix musel narukovat na italskou frontu, kde v roce 1916 padl. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí, poučina, moře šumí, poskalina. To muselo být slávy. Skončila válka a ještě vzniklo Československo. A všechno se to odehrávalo tady v aule. Jo, všechno důležité se odehrálo tady. A tady, jak sedíme, byla prý kaple. Kaple? Tady ve škole? No to je ale zajímavý, že jo? Po říjnových událostech roku 1918 byla výuka ve škole obnovena 5. listopadu. V období první republiky zažíval tento školní ústav velký rozvoj. Zásadní změnou v jeho dějinách pak byl rok 1929, kdy se dosavadní reálka mění na 8leté reálné gymnázium. No a první, kdo tam zanechal stopu z naší rodiny, byl můj tatínek, protože ten chodil na tehdejší státní reálku a maturoval v roce 1921. No, od nás z rodiny můj tatínek maturoval v roce 1926 na reálce. Jo. Když jsem šla do tercie, tak jak jsem přišla domů, řekla jsem, že máme na fyziku pana profesora Hlada a jeho učil. Vše to nevzná a život kolem stih, jen prolev má, kol ohně slyšet smí, tam srdce všem. Podívej, co jsem našla v tom sklepě. Nějaký sešity nebo co? No, na prvním sešitě je napsaný výroční zpráva státní reálky České Třebové 1908 až 1929 a na druhém je výroční zpráva státního reálného gymnázia v České Třebové 1929 až 1930. Rozumíš tomu? Tak to otevři. Tady je fotka nějakého ředitele Sládka, dějiny státní reálky, nějaký tabulky, zprávy ze školy, nějaký akce a seznam profesorů. No jasný, to je jako co se dělo a tak. Ale každý ten sešit má jiný název. Hele, tady je to napsaný. Ministerstvo školství a národní osvěty výnosem ze 6. dubna 1929 svolilo, aby státní reálka v České Třebové byla měněna postupně na státní gymnázium. Ze všech nejvíc kantorů jsem já měla ráda profesora Vítkovského, to byl dějepisec a ten nás tak krásně učil dějepis, že to bylo jak v pohádce. My jsme ho úplně zbožňovali. Za nás tam byl ředitelem nějaký doktor Košťál, to byl takový velmi distingvovaný, elegantní pán a bydlel v takovým to bylo vlastně takový přístavek k tomu gymnáziu, ta vilka, ve které on tam bydlel. Tenkrát se nám to zdálo být velmi takový nobl, že bydlí rovnou vedle té školy. Ta atmosféra ve škole byla výborná, já opravdu rád vzpomínám na ty výborný učitele, nejenom na profesorku Pikovou a na profesora Marka, který potom zmizeli v těch nacistických mučírnách, ale i na další, na Řepovou historičku
na Ransdorfa. Já jsem byla sociální případ, já jsem dostala sociální stipendium, ale musela jsem studovat samo sebou. To odpovídalo prostě pro úspěchu v učení, že? To nebylo jen tak. To sociální, akorát co jsem dostala skutečně, bez jakýchkoliv nároků, to mě platili jízdné z Lanškrona do Třebovy. Naším třídním profesorem v první a sekundě byl pan profesor Alois Malých, kterého jsme všichni měli rádi. Když jsem zmínila toho našeho třídního, prvního třídního, no. V té první a sekundě, protože to byl přechod z národní školy, takže jednak nám vykali, ano. Tak to bylo taky pro 11letý, 12letý děti, jsme byli ještě děti, ale já si ho pamatuju, jak sedával na katedře, on to byl dlouhý, hubený člověk, a těma nohama tam tak klátil, no a říkal, vy Tataři, vy Tataři. Důležitým mezníkem v dějinách naší školy je rok 1929, kdy se původní reálka mění na 8leté gymnázium. Zájem studovat na reálném gymnáziu byl skutečně veliký a první ročníky bývaly doslova přeplněné. Navíc profesorský sbor a studenti zdejšího gymnázia byli důležitým hybatelem kulturního života a vůbec kulturního dění v našem městě. Okolo Hradce v malé zahradce rostou tam dvě růže. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. No a dál si to nespomenu. Roku 1933 bylo přistoupeno k dokončení prostoru auly. Konkrétně šlo o úpravu stropu, podlahy a potom bylo nainstalováno osvětlovací zařízení. Při této příležitosti vzniklo další z uměleckých děl. Tentokrát šlo o práci malířskou. Byl to triptych, který nesl název Vztyčení státní vlajky. Dnes nemůžeme bohužel tento triptych vidět in natura. V době protektorátu totiž musel být sejmut, vzhledem k jeho vlastenecké myšlence nás to jistě nepřekvapí, a byl potom uložen na neznámé místo, kde se dočkal buď zničení, anebo se prostě ztratil. Dnes ho tedy známe pouze z reprodukcí. Ale já bych řekl takhle. Já jsem to bral tak, že panu profesoru Bělskému by to udělal velmi dobře a velmi, jak si ho to potěšilo, že ho vybrali prostě, aby to namaloval. Já jsem mu to přál. Rozumíte, to jsem viděl jako jeho úspěch. A to uznání od té veřejnosti. I od těch politických představitelů, i od té veřejnosti. Jak jsme z Lanškrona jeli do Třebovy, do školy, tak ve vlaku přišel Láďa Mencl a říká, představ si to, Tomáš Garrigue Masaryku, no tu ráno jsme všichni brečeli, všichni ty, co tam byli, všichni brečeli, protože pro nás to byl náš tatíček, víte, to byla modla, to si neumí nikdo představit, že jo, no. Tryzna byla v aule byla veliká tryzna. No a tam páni profesoři ještě ten jeho život znova říkali, víte, a pak se zpívala hymna taky, no to bylo krásné.
přišel protektorát a druhá válka. A tahle válka byla ještě hnusnější. Ale je to taky kus historie. No jo, ale jsou tam mrtví, opuštění, zmrzačení lidé. Vypuknutí druhé světové války znamenalo další neradostnou kapitolu v dějinách naší školy. Řadě studentů bylo znemožněno studovat, takže počty studujících na zdejší škole po celé období války neustále klesaly. A já opravdu si už nepamatuju na jejich jména. No, vím jen, že 2 z našich spolužáků byli zastřelení v Heydrichiádě a to jeden se jmenoval Pospíšil a druhý, myslím, Mirek Jandera. Že gymnázium má tu povinnost vyloučit mě na konci sexty, to se vědělo předem, nevím přesně odkud, ale rodiče to věděli. Jak říkám, sestra byla vyloučena ještě dřív než já, myslím, že na podzim 42. Takže to se čekalo a potom to bylo velmi pěkný. Na konci sexty profesor Ransdorf, jeden z těch, který jsem jmenoval, češtinář, francouzštinář, se se mnou před celou třídou velmi pěkně rozloučil. Krásně o mě promluvil, nic jako protivládního výslovně neřekl, ale myslím, že riskoval hodně. Ale nikdo to neudal, teda prostě. Ta třída byla solidární. Škola se potýkala s řadou dalších problémů. Chyběly finance, chyběly učebnice, chybělo palivo a navíc zásadním způsobem byly změněny školní osnovy. Já jsem byla postižená tím, jak zmenšovali nebo redukovali počty žáků. Byly 2 kvarty a teda museli udělat 1 kvintu. To bylo německé nařízení. No, tak já jsem potom z kvinty odcházela na učitelský ústav. V 42. to byla Heydrichiáda. Právě když jsme maturovali, tak před maturitou nás navštívil německý inspektor. Já už si teďka nespomenu, jak jsem se jmenoval. On byl ze Šumperka. A vykládal nám o Bund Deutscher Mädel a takový. A pak český pán, to smrdí. A jedna ze spolužaček, Miluška Lukášová, tenkrát mu povedala, aber das wissen wir alles, Herr Inspektor. To bylo teda hodně hubatý, hodně a šikovný, ale to všechno my víme, pane inspektore, to, co nám vykládal. Protože jsme se učili o Hitlerovi, já nevím o čem všem. No. Nakonec byla škola z vlastní budovy vytěsněna vůbec, takže se učilo v různých provizoriích. Ve škole se usídlila německá měšťanka a později také vojenský lazaret. Oni tam už neučili, tam byl ten vojenský lazaret a tak se učilo takhle třeba v hostincích nebo někde v nějakých místnostech mimo školu. Válka si vyžádala nemalé oběti, a to jak z řad profesorského sboru, tak z řad studentů. Oběti první a druhé světové války dodnes připomíná pamětní deska umístěná v chodbě školy. V terci a kvartě byl třídním pan profesor Oldřich Marek, který zase byl velkým znalcem české literatury. A protože se zapojil do odbojové skupiny v České Třebové, byl teda později zatčen. Myslím si, nebo předpokládám, že to byla skupina národních socialistů, možná i někteří sokolové, že tam byli. Bylo jich teda začeno mnohem víc a pan profesor Marek byl popraven.
Tyhle hodiny odbyly konec války. Slyšel jsem, že jsou od pražské firmy Heinz a že jdou celých 100 let přesně. Tak o tom bych pochybovala. Fakt? Říká se to. Když už bylo, tuším, že to bylo právě v tom srpnu, tak všechny Němci, kteří byli ubytováni v gymnáziu, tak byli soustředěni a strážní prapor právě a několik členů té studentské legie tyto lidi odvedli do sběrného tábora, který tenkrát byl někde u Litomýšle. Gimpl byl zrušený za války, že jo? Takže jen to dosluhovalo, ty třídy, a nás vzali ze 4. měšťanky do kvarty. Takže já v tom 45. jsem přišel do kvarty, že, nebo teda my všichni, a vytvořila se ještě taková trošku podivná septima, nebo spíš teda kvinta, že jo, která byla ještě nad námi. Ty chyběly, ty třídy. No, my jsme měli řadu profesorů a jako z mýho hlediska nejlepší byl profesor Kašpar, který učil matematiku a fyziku. To byl můj nejoblíbenější profesor. Pak byl ještě vynikající kantor, byl profesor Vavřinec, ten dojížděl z Chocně. Ten učil deskriptivní geometrii a matematiku a to byl teda nesmírně schopný učitel. V květnu, že jo, po tom květnovém povstání, jsme začali jezdit do Třeboví na takový kurz 3měsíční, což odpovídalo oktávě. 15. září jsme dostali vysvědčení maturitní. Bylo to výroční vysvědčení splatnosti maturitního, abychom mohli v září už, pokud jsme chtěli, odejít na vysokou školu, nechat se zapsat na vysokou školu. V poválečném období škola mnohokrát změnila svůj název, a to proto, že se několikrát změnila koncepce výuky. Tak se z 8letého gymnázia nejprve stalo 5leté, krátce na to 4leté. V 50. letech pak byla škola přeměněna na 11letou střední školu. Takže tehdy v tom roce 47-48 ta atmosféra byla velice napjatá. Byla politicky vypjatá a to se samozřejmě odrazilo jak ve škole, ale my jsme na to byli příliš malí, abychom to vnímali, ale ta atmosféra se tedy odrážela i v rodinách, podle toho, jakého ty rodiny byly smyšlení. Fráňa Šrámek říká, léta malin nezralých. A člověku zůstanou v paměti některé osobnosti. To je na každé škole tohleto, že tam jsou figurky svérazné nějak a tady jich bylo dost. Vezměme to zpočátku. Ředitel Placht, noblesní vzdělaný pán, který na své náboženské přesvědčení doplatil v době, která následovala. Ten Placht třeba s tou samosprávou tehdy si nás zval vždycky, že jo, do ředitelny a jednal s námi velmi, teda řekl bych, zodpovědně. Prostě nedožíral nás, že jo, poslouchal a tak. A byl to velmi moudrý pán. No chvíli to trvalo, než jsme si uvědomili, co vlastně se děje a bylo to smutné, protože byli lidi, kteří odcházeli, například pan ředitel Placht, který, já nechci hodnotit ty lidi, co po něm nastupovali. Ale... A pak se zpívala taková písnička, že jako se s ním vždycky dohodneme vše dle jeho plánu. Jo, uměl prostě ty věci nějak dát dohromady. Plány, to nám neříkalo nic, protože studijní plány jsme nedělali. Závazky si nepamatuju, že bychom nějaký dělali. Ale brigády, to si pamatuju velice dobře, protože brigády se odehrávaly zcela jednoznačně v oblasti zemědělství. Jezus,
co je to tady napsaný? Závazky, plány, patronátní závody, svazácká skupina. Co to je za pitomost, nevíš? Moc ne, ale něco přece. Prý se chodilo na brigády sbírat brambory a tak. A byli tam svazáci, pionýři a měli červený šátky. To si nevymýšlíš? Nevymýšlím, aspoň taťka mi to říkal. Víte, tehdy byla taková zvláštní akce fučíkův odznak, kterou, to byla taková kulturní činnost toho tehdejšího Československého svazu mládeže nebo ČSM, skončilo to v podstatě rokem 68, kde byly určité předepsané knihy, z nich se pak dělaly určité pohovory nikoli před nějakými odborníky literárními, před funkcionáři svazáckými a výsledek byl zisk Fučíkova odznaku. Ty knihy byly jednak taková ta česká klasika, Tyl, velmi vysoce se hodnotil v té době Jirásek a samozřejmě pak přišla taková ta literatura, tak si povinná politická, Marie Pujmanová, Marie Majerová, hlavně Julius Fučík. Tenkrát v té době jako studenta nás ohromilo samozřejmě to, co jsme si od Karla Čapka mohli přečíst, ale to, co jsme si nepřečetli a nikdo o tom nevěděl z nás mladších, byl jeho fejeton, proč nemohu být komunistou, jestli se to jmenuje takhle naprosto přesně, a ten se nám dostal do rukou až mnohem později, no a tam jsme potom zjistili, že bylo neuvěřitelný, s jakou jasnozřivostí on celý ten systém pomenoval, přestože s ním sám vlastně neměl žádné osobní zkušenosti. Na gymnáziu se divadla hrála, v naší době měl o tom velkou zásluhu právě pan profesor Chudý, dokonce pěkný divadlo, který si myslím jsme nacvičili s ním, bylo Dobrodružství při Obžínkách od Jana Palárika, byla krásná hra. Prostě zapojilo se tam spousta děcek, že jo, ve škole, takže byla to hra ze zpěví. Tradicí byly, to se jaksi trpělo, i když pod různými názvy, takové ty předvánoční besídky, konalo se to v aule, nějaký program a potom tanec, takže tam opět byla různá vystoupení. Zpívali jsme nejrůznější lidové písničky samozřejmě, zpívali jsme i ruské písničky a zpívali jsme třeba i sbory, já nevím, i z opery, Prodaná nevěsta, proč by netěšili a podobně. No a měli jsme svéráznou znělku, kterou možná si pamatuju dodnes, ale nevím, jak by to dopadlo, kdybych se o ní pokusil, protože ta byla několika hlasá a byla velice náročná na pamatování, poněvadž to znělo. Buď 5 let se zdar a sláva, buď 5 let se zdar a sláva, buď sláva, sláva, zdar, sláva, zdar, buď sláva, sláva, zdar, sláva, zdar, buď sláva. Jaro, láska ťuká na srdce, z večera přišel milý k nám a šeptá u vrat Zašera, já mám tě rád, my půjdem spolu budovat nový svět, aby byl šťastnější, radostnější pro mě jako pro tebe, tak to jsme byli idioti. Řekni, kde ty kytky jsou, co se tady mohlo stát. Řekni, kde ty kytky jsou, kde mohou být. Dívky je tu během dne otrhali do jedné. Hele, tady jsem se zase dočetl, že v roce 1965 byla škola přejmenována na Střední všeobecně vzdělávací školu. Proč ji přejmenovávali? A zase žádný gymnázium. Chudák škola. Stejně, je to pěkný zmatek. Ten první pocit byl určitě pocit nervozity, protože majestátní budova, kantoři, které jsem znal z doslechu, profesorka Habermanová, tehdy Vojtová, mě učila ještě v základní škole v 6. třídě. No, tenkrát to bylo hodně zaměřené takovým tím technickým směrem, ta výuka. Přírodovědné předměty se preferovaly, matematika.
Bohužel chyběly i jazyky, protože jsme měli povinnou ruštinu. V 60. letech byla škola znovu přejmenována a sice na střední všeobecně vzdělávací školu. To byla, SVVŠ. To byla jako 12letka, že jo, to byla SVVŠ. To bylo po 9. třídě ještě. My jsme byli jako jedna z prvních 9. tříd a potom byla teda na tom 12letka. Ale přede mnou ty roky, ty se scházely dva. Tam bylo jak 11letka, tak končila i 12letka. To bylo přede mnou rok. Ty tam byly jako pohromadě oba dva. My jsme tedy spíš zažili takový přelom dvou typů škol, 11leté střední školy a střední všeobecně vzdělávací školy. Ale vždycky to byla škola, která nám přinášela nejen starosti, ale samozřejmě určitou bezstarostnost a radosti. Rok 68 byl velmi složitým rokem pro nás, i tady pro naše studenty, a myslím si, že nám to pomohlo se nějak stmelit dohromady. Že je zajímavé, že někde došlo k velkým rozporům, takovým dokonce i těm politickým, ale tady u nás právě se mi zdá, že jsme se tak nějak sjednotili dohromady a že žádné velké problémy nebyly. A ráno v rozhlase najednou ten dramatický hlas zpravodaje, který hlásil, že sem vpadla ta sovětská vojska a další. A nejdřív jsem patrně, teď si to tak rekonstruju, nejdřív jsem měl pocit, že buď je to nějaká legrace nebo nějaká hra, jako Orwell a tak dále, válka světu. No ale ona to z legrace nebyla, opakovalo se to, hymny hrály, zvony zvonily. Dodnes si vzpomínám, jak mě běhal mráz po zádech. Byla to po tom nástupu do toho druhého ročníku velká skepse. Pamatuju si, jak i tehdejší ředitel, jak se mu kutálely slzy, když nás vítal všechny v té škole, že ono postupně se to pak nějak vyvíjelo, to snad ani nebudu komentovat, že nastaly pak ty prověrky stranický a vyhazovy lidi a takovéhle věci, ale hlavně ta celková atmosféra, bych řekl, že se ještě nějakou dobu udržovala. Rok 69 samozřejmě to prostě ve vzduchu vysela neustále ta revolta a snaha, že udržet trendy, ale to samozřejmě bylo všechno utopický. No, rád vzpomínám na paní profesorku Výšovu, která byla spravedlivá, vždycky dobře naladěná, elegantní. Nařizovalo se nám nejenom, kolik máme mít schůzí nebo jaké má být výběrové řízení, ale dokonce, jak se mají žáci a někdy i my teda oblékat. Tím školstvím zásluhou konce 60. let probíhala řada, myslím si, velmi pozitivních změn a nápadů. To, že se to potom překrylo tím husákovským nánosem bezbřehýho kariérismu založeného na tom, komu kejvám a podobně, to už je druhá stránka věci. Ovšem nebylo to jednoduché samozřejmě, že to jako učit pod takovým tlakem ještě větším, než byl předtím, to nebyla žádná lahoda a i pro ty žáky to znamenalo dost. Nevěděli vlastně, co a jak, čemu mají věřit. Konečně gymnázium. Cože? Říkám konečně gymnázium. Tady jsem si přečetla, že v roce 1970 byl škole vrácen název gymnázium. Stejně je to super. Gymnázium. Já jsem v podstatě nacvičoval na všechny spartakiády až do té zrušené, myslím, v roce, nevím, kdy byla, jestli v 85. byla poslední, asi 85. A jedna tam nebyla, myslím, to bylo v 70. potom v pádu těch ruských vojsk. Na gymnáziu v České Třebové mě taky zaujalo hned od začátku bohatý kulturní život. Už když jsem sem přišla v 50. letech, tak tady se hrálo divadlo. Pracoval na tom hlavně profesor Malich a pak profesor Chudý a opravdu znali takové studentské divadlo, zajímavé divadlo. Studentské lásky samozřejmě bylo jich mnoho a byly
takové nezávazné a třeba i v průběhu jednoho roku se ty dvojice promíchaly. No a potom ten další rok už začal vycházet ústavní občasník. Třeba na Frantu Doležala vzpomínám jako hrozně rád, protože on byl takový hrozně přísnej na první pohled, ale svým způsobem možná už předtím, než měl nás, tak začal být taky trošku moudrej. Chmelové brigády, což byla záležitost mezi studenty velmi oblíbená a mezi kantory nepříliš populární, protože v podstatě jsme tam byli jako dozorci a děti jsme nutili do práce, do které se jim nechtělo a ani jsme se v duchu nedivili. A hodně jsem se tehdy při těch gymnaziálních studiích vymezoval vůči sportu, tak branné výcviky mám zasunuty v nižší zásuvce než ty jiné akce, jako byl třeba chmel. Jednou jsem mu dokonce musel si pomoci, abych ho povzbudil, tak jsem si musel pomoci takovým sloganem, jsem mu řekl Moravec, Moravec. Vy máte tělo chabé a ducha mdlého. Což samozřejmě byla hyperbola, že to byla nadsázka. Vzpomínám si na větu, kterou říkával právě František Doležal, Moravec, tělo chabé, rozum mdlý. Jsem odmítal přeskakovat přes koně a možná i kozu, ale kozu jsem ještě toleroval, protože byla kratší a věděl jsem, že si nespůsobím nějaký úraz. To byl rys tehdejší doby, nejenom tady, ale i jinde. Já si myslím, že se na všech mejdanech a podobně vždycky vyskytlo takový nějaký politizující téma, který bylo vlastně tak trošku rebelský. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svá. Tak tady se scházeli studenti a kantoři při revoluci. Sjížděli se sem studenti z vysokých škol. Škoda, že jsme u toho nemohli být. Honzo, vždyť jsme ještě nebyli na světě. Já vím, ale právě, že sem přišla ta historie, co jí hledáme. Já myslím, že už jsme ji dávno našli. Po roce 89 došlo tedy po volbách k celé té výměně té garnitury na radnici a tam jsme se tehdy shodou okolností ocitli někteří gymnazisté. Starostou se stal absolvent gymnázia inženýr Zdeněk Lang. Já jsem tam byl jeho zástupcem a v té městské radě se objevili ještě další absolventi gymnázia. Ten rok 1989 jako rok pádu toho autoritářského režimu a přechod na demokracii a to, co se odehrávalo nejen na gymnáziu, ale v České Třebové, tak dodnes považuji za jeden ze zásadních okamžiků. My jsme v tu dobu právě odjížděli do Prahy podívat se na mezinárodní soutěž psaní na stroji, jestli si dobře vzpomínám. A tam jsme jakoby se nadýchli té atmosféry. Velice živě si vzpomínám na tu debatu pana ředitele Čebiše, kde padla i tenkrát jeho úžasná kouzelná slova. Situace na frontě se mění každým okamžikem. Počkáme, až jak se to vyvrbí a podle toho se zachováme. Já vím, že v některých momentech už mi tehdy mrazilo, že jsem si říkal to, jak se hlásili jednotliví studenti a výzvy Jiřího Krejčíka. Pojďte ještě říct, co jste zažili a jak vám ředitel ublížil. A teď ti studenti, protože si dodávali těmi otázkami Jiřího Krejčíka kuráž, tak šli před tu kameru. Každý, kdo zná pana režiséra Krejčíka nebo kdo ho znal, tak určitě ví, že je to velmi silná osobnost, hodně nekompromisní
a hodně cílevědomá. Já teďka nevím, jaký přesný přívlastky tam dát, nicméně velmi typický a je to člověk, který když si umane, že za něčím půjde, tak si prostě zatím jde. Ty okolnosti byly poměrně dramatické. Já jsem vlastně po několik let před listopadem 89 vykonával funkci zástupce ředitele. Rozhodně jsem neměl nějaké ředitelské ambice, ale protože vlastně ta historie listopadová tady na Třebovském gymnáziu se ubírala poněkud dramatickým způsobem a tehdejší ředitel Josef Čebiš skončil za tragických okolností, tak jsem byl po jeho sklonu pověřen vykonávání funkce ředitele a později tedy na základě konkurzu jsem byl jmenován do této funkce. Mně ten dokument a ta situace v té aule pomohla v jedné věci, že nechci patřit do šedé zóny. Že věci, o kterých si myslím, že jsou lumpárnou, tak byť mě osobně to může ublížit, tak ale to řeknu nahlas. Ale vývoj šel potom zpátky k té tradici a tak jsem zažila ještě dokonce ustavení 8letého gymnázia. Ani to nebylo jednoduché. Když přišlo na školu taková výzva, že která škola se chce přihlásit, takže může zavést 8leté gymnázium, primu tedy, tak divili byste se, ale řada mladých učitelů byla proti tomu, že nebudou učit malé rozpustilé děti, že chtějí už studenty a že to není žádné gymnázium a tak dále. Já jsem tady vlastně prožil 7 let, od svých 11 let do svých vlastně skoro 18. Takže to je takový to období, kdy člověk jako vlastně je to hlavní čas puberty, že jo. To, co běží na gymnáziu do dneška, jako jsou majálesy a takovéhle věci, to všechno se uvolňovalo a vznikalo po té revoluci. To, že se vrátili do učebnic zakázaný autoři a v tom jsme měli štěstí, protože jsme zažili revoluci v 2. ročníku, takže během toho 3., respektive 4. ty novodobé dějiny literatury, novodobé dějiny, tak jsme získávali už ve 4. kdy to usazování se toho, že se vrátí do těch dějin, do literatury autoři, kteří tam předtím byli vymazáni, tak i kantoři, i my jsme to měli snazší. To je ticho. Vždyť se taky učí. No jo, je 6. vyučovací hodina. Padáme do třídy. Jsem chudý jako stelný myš, na půdě průdy jsem býval co spíš, pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět vaskuje tě a tak mu to vrať. Pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět vaskuje tě a tak mu to vrať. Uzavíráme století existence Třebovského gymnázia a do další stovky existence bych škole rád popřál především hodně zvídavých studentů, dobré kantory, rozumné politiky, rozumné úředníky. Přeji svým kolegům, nástupcům a všem dalším absolventům, aby se jim tato práce taky povedla a doufám, že jméno Gymnázia Česká Třebová nikdy nevymizí z paměti našich absolventů. Já bych chtěl popřát Gymnáziu Česká Třebová, aby bylo stálou inspirací pro studenty, aby je to tady bavilo v době, kdy budou studovat, ale také, aby sem rádi posílali své děti jednou v budoucnu. Gymnáziu bych chtěla popřát, aby tady byla vstřícná, klidná a tvůrčí atmosféra a všem studentům současným i těm příštím, aby rádi vzpomínali na svá gymnaziální léta. Naší škole bych popřál, aby to na gymnáziu ladilo, a to nejen při hodinách hudební výchovy. Pořád platí, co jsme říkali, nebo co jsem říkal, že ta kombinace té přísnosti a laskavosti, drasticky řečeno cukru a biče, je věčná. A musí to umět používat samozřejmě. Vždycky mě hodně mrzí, když se o Třebovském gymnáziu mluví jako o něčem, co bylo někde na okraji odstrčený, kam
se dobrý učitel nedostal. To vůbec není pravda. Já jsem to hlavně získal na gymnáziu.